Ahoj, dneska si porovnáme dva oblíbené modely od Nissanu. Jedním je Juke, druhý je Qashqai. Oba vypadají skvěle, ale každý se hodí na něco jiného. Tak si pojďme ukázat, na co se který hodí. Na první pohled je jasné, že Nissan Qashqai je větší, ideální SUV pro rodinu nebo delší cesty. Juke je kompaktnější, má sportovnější design a působí hravě. Qashqai nabízí více místa uvnitř i více prostoru v kufru, konkrétně 500 litrů. Juke má o něco méně, konkrétně 420 litrů, ale díky chytrému uspořádání kufru je pořád dost praktický, jak do práce, tak na nákupy. Uvnitř jsou oba modely nabité nejnovějšími technologiemi a skvělými audiosystémy. Qashqai nabídne víc prostoru pro posádku, Juke zase zaujme odvážným a nápaditým designem interiéru. Qashqai můžete mít jako mild hybrid nebo s technologií e-Power. Skvělý výkon a pohodlí na delší cesty zaručeno. Juke je k dispozici jako hybrid nebo s klasickým benzínem. Díky menšímu motoru a nižší hmotnosti je úsporný, obratný a stvořený do města. Vozy Juke začínají na částce 469 000 korun. Vozy Qashqai začínají na částce 599 000 korun. A to jsou zajímavé ceny. A který vůz se líbí vám? Prostornější Qashqai, vhodný na delší cesty, nebo stylový crossover do města? Napište nám to do komentáře.